Zdarec lidi, tady Freddy a vítejte u dalšího videa. Tentokrát to bude něco trošku speciálnějšího, protože si dneska ukážeme, co všechno přichází s novým updatem do Rainbow Six Siege. Je to bezkompromisně největší update v historii této hry a je to druhý ze 4 updateů, které ještě na tuto hru plánuje Ubisoft v tomto roce vydat. Spousta lidí si myslí, že v tomto updateu jsou jenom 2 noví operátoři a mapa. Každopádně vás dneska rozhodně vyvedu z omylu, protože toho obsahuje tam fakt hrozně moc. Začneme tedy operátory. Do hry přijdou 2 noví operátoři, američtí operátoři. Jmenují se Valkyrie a Blackbird. Valkyrie je defenzivní operátor a Blackbird je útočník. Takže Valkyrie má 4 přenosné kamerky, které se jmenují Black Eye. Tyto kamerky můžete někam vystřelit nebo hodit a potom je můžete celý zbytek hry, pokud je nikdo nezničí, s nimi pozorovat okolí. Tyto kamerky mají šíleně velké zorné pole, takže klidně můžete otáčet o nějakých 180 stupňů dokola a může je ovládat teda kdokoliv, nejenom Valkyrie. Jsou modré a jsou teda menší než ty klasické červené. Blackbird má zase štít na zbraň, který si může kdykoliv během hry přidělat nebo zase oddělat. Ten štít funguje tak, že zabírá asi velikost hlavy o něco větší, takže ho vlastně tohoto agenta nemůžete zepředu střelit do hlavy, když máte i tenhle štít. To by bylo ohledně agentů. Pokud chcete vidět jejich ostatní vybavení, podívejte se laskavě na obrazovku, máte tam všechno vypsané. Potom přišla nová mapa Border, je to rozlehlá mapa a prvních pár her vám bude připadat určitě nepřehledná. Má 2 patra a tuším 1 schody. Uprostřed je takové nádvoříčko, které teda se mi dost líbí, je to fajn. Můžete tam jakoby se zakempit nahoře a střílet dolů. Tady se rozhodně hodí ta Valkyrie na téhle mapě, je vidět, že je ta mapa dělaná hlavně pro ní. Takže tak. Potom přišly nové skiny na zbraně, Dustline, což je teda i název tohle updateu. Dustline, takže vlastně písečná linie nebo něco takového, takže i ty skiny jsou logicky takové písečné, takové do tady téhle atmosféry. Potom přišly nové čepičky pro operátory, což je teda rozhodně velké rozšíření. Což znamená, že na každého operátora nebo agenta si můžete teď jakoby customizovat helmu, případně celý obličej. Vždycky u každého agenta jsou minimálně 3 tady tyhle nové obličeje plus helmy a ten základní. Tady tyhle helmy a obličeje stojí 30 000 zkušeností a můžete se je samozřejmě koupit i za ty RP, za tu prémiovou měnu, za kterou si musíte samozřejmě ale zaplatit. Je to teda podle mě celkem moc, ale OK, Ubisoft si rozhodně vydělá. Kromě nových čepiček nebo hlav, vyšly také nové kosmetické vylepšení, to jsou různé odznáčky, figurky a podobné věci. Toto vylepšení si můžete přimontovat na zbraň a zase ty odznáčky stojí myslím nějakých 30 000, takže tak. Tým výherců bude vidět na konci každého zápasu. To je další vylepšení, funguje to tak, jak teď vidíte na obrazovce, takže k tomu už vám nemám víc co říct. Potom si můžete taky navíc teď nově customizovat svoje oblíbené operátory a zbraně přímo během zápasu. Takže když nebudete spokojeni se zaměřovačem, co máte třeba na zbrani, můžete si to kdykoliv jednoduše změnit. Dále byly provedeny nějaké změny u operátorů, kteří už ve hře byli. Takže vám je teď vyjmenuju a řeknu, co za změny proběhlo. U Montáně byly přidány strany štítu, takže když teď vejdete do místnosti, tak vás ze stran v podstatě nemůže nikdo zabít. Určitě teď bude ten Montáň atraktivnější pro hráče. U Tyčenky přišlo lehčí umisťování turety. Což je rozhodně plus, protože ta tuleta nešla skoro nikam dát. Takže teď už to půjde líp. U IQ přišlo vylepšení zařízení, které má jiný vzhled. Zatím jsem ho neviděl, takže netuším. Frost nyní nemá C4-ku, má místo toho osnatý drát. Protože u té Frostky se už několikrát snižoval damage té brokovnice. Ale pořád to bylo moc OP, takže jí vzali už i tu C4-ku.
I tak je ale Frostka jedna z nejlepších agentů podle mého. Buck dostal frag granáty a má zrychlené nabíjení a slabší rozptyl brokovnice. Takže tak. Thatcher má slabší dostřel EMP granátu, což rozhodně podle mě dobrý nápad, protože ty EMP granáty byly fakt šíleně, měly fakt šíleně velký dostřel, asi nějakých 5 metrů to snad mohlo jakoby zničit ty elektrické zařízení, takže to je rozhodně plus podle mého. Sledge vyměnil nálože za stun granáty, což je taky rozhodně dobré, protože ty nálože nikdo nepoužívá, vzhledem tomu, že má to kladivo. Stun granáty, to je mimochodem klasický flash, neboli zábleskový granát, tady to mají pojmenované jaksi jinak. Ten Might vyměnil frag granáty za stun granáty, takže zase za flash, což je podle mě trošku mínus, protože ty frag granáty jsem hodně používal u Termita. A nevím, bude mi to tam chybět, ale jestli to bylo moc OP podle nich, neberu jim to. FBI Recruit má nyní štít s heavy armorem. Tuším, že je to něco podobného, jako má Montani, každopádně nevím, neviděl jsem to. Další změna, co proběhla, byla v ovládání, takže nemusíte vždy držet F-ko. U některých věcí ho stále držet musíte, ale ne u všeho. Změnili se zaměřovače, nevím, jestli to poznáte, nejde to moc poznat. Jsou teď menší, takže i přesnější. Není to zase takový velký rozdíl, máte tam teď obrázek pro srovnání. Potom se změnily addony na zbraně, třeba u Flash Hydru neboli nějakého toho prostě zakrývače záblesku a taky u kompenzátoru. Trošku se to změnilo. Potom u stun granátu nebo těch flashů, ty vybuchují již jednu sekundu po kontaktu, dříve to byly 3 sekundy, takže to rozhodně přináší do hry nějaký nový překvapující prvek. Potom byla další velká změna u pumpovacích brokovnic, ty mají totiž teď větší damage, který se vzdáleností ještě více než předtím snižuje. Na obrazovce právě teď vidíte, jak je to u jednotlivých pumpovacích brokovnic. Potom se vylepšilo ovládání na ovladači, což je rozhodně plus. A nyní není žádná penalizace za ničení vybavení vlastního týmu. To jsou třeba C4, pasti a dále. Změnil se údržbový systém. Hráči se teď nebudou během tohoto údržbového systému moci připojit do hry. A nyní si taky můžete upravovat playlist ve vlastní hře. Což je rozhodně plus. Můžete si tam nastavit fakt hromadu věcí, takže to klidně zkuste s kámoši si zahrát na nějaké takhle vámi připravené hře. Taky se změnil vizuál herních menu. Třeba nastavení, je to teď všechno červené, do červené barvy. Potom jsou nové změny v rankedu. Jsou změny v systému odměn v rankedu. Dostanete odměnu za dosažení nového ranku každou sezónu. Takže teď je druhá sezóna, protože druhý je update. Na konci druhé sezóny dostanete nějakou odměnu podle toho, jaký jste rank. Teď jste dostali odznáček, já jsem dostal teda bronzový, podle toho, v jakém jste ranku, a ten si můžete dát na tu zbraň. Nevím, jak to bude v těch dalších, možná to bude to samé. Kompletně se resetovaly všechny ranky, takže pokud jste byli třeba gold nebo něco takového, silver, nevím, tak teď nejste nic a musíte si to znova odehrát. Upravil se matchmaking, takže nyní vás připojuje k hráčům s podobným rankem, což je konečně něco, co mě teda dost potěšilo. Když opustíte ranked, tak dostanete penalizaci 50% času, než na vaše místo vstoupí někdo jiný. Takže když třeba 3 minuty bude trvat od toho, co odejdete a než tam přijde někdo jiný místo vás, tak vy dostanete minutu a půl penalizaci, kdy se nebudete moc připojit do ranked. To je taky příjemné, aspoň se tam nebude tolik lidí, aspoň tam nebude tolik lidí opouštět ten ranked. Změnila se kamera, to zabrání situaci, když se někdo kouká dolů z okna a jde vidět jeho hlava, on ale ničí hlavu vidět nemůže. Takže to rozhodně je plus. Změnila se kamera myšleno, že vy teď uvidíte i hlavy těch, co jsou pod váma. Rozdíly vnitřního a venkovního světla jsou nyní méně extrémní, takže to je rozhodně plus, protože to bylo fakt hrozně přesvícené někdy, anebo zase naopak. Updatela se grafika, takže teď je rychlejší render a podobné věci. Potom se update některé zvuky zbraní. Byl redukován efekt černobílého killcamu.
Takže rozhodně to je další plus, protože to někdy fakt nešlo poznat, odkud vás někdo zabil. Potom se změnily některé animace, přidaly se některé animace, třeba animace smrti nebo animace běhu je teď nová a je větší obrázek zbraní v menu. Navíc se ale opravila obrovská spousta bugů a podobné věci. Nyní se dají rozbíjet skla aut, vylepšil se anti-cheat, takže nejprve dostanete ban maximálně na 15 dní, po opakovaném cheatování dostanete permaban a nyní je taky nové banování za zbytečné nadávání a za rasismus. Funguje to tak, že napřed dostanete varování, potom ban na 2 dny, potom ban na 7 dní a potom permaban. Je taky vyšší umělá inteligence ve hře, třeba v situacích nebo v hlu na teroristy, je snížen friendly fire právě v těchto dvou věcech, byla opravena velká spousta bugů a chyb v level designu, což je rozhodně plus, a to je tedy všechno. Teď vám řeknu nějaký plán Ubisoftu pro letošní rok. Jak můžete vidět na obrázku, už vyšla Operation Black Eyes, právě teď vyšlo Dustline, to je ta oranžová linie, a ještě nás čekají dvě. Vždycky to vychází jakoby na jedno čtvrtletí, takže tak. První z těch dvou linií by měla být Brazílie a ta druhá Japonsko. Ještě by měly přijít nějaké nové herní módy, cosmetic items už vyšly a exclusive seasonal content and events už v podstatě, no ještě nevyšly, bych to tak řekl. Potom ještě by měly vyjít nové zbraně, to už vyšlo, ještě další dvě mapy a ještě další čtyři operátoři. Takže jsme přesně v polovině. Doufám každopádně, že se bude Ubisoft zajímat o Rainbow Six Siege i další roky. Tohle by bylo všechno pro tohle video. Pokud chcete, nezapomeňte se podívat na moje video s novými agenty a s novou mapou. Pro teď ještě není online, každopádně brzy bude. Ale to, co je online, jsou moje normální videa z Rainbow Six Siege, takže se můžete podívat i na ně. Link máte vlevo. Pokud jste na mobilu, tak máte odkaz v popisku. Doufám, že se vám tohle video líbilo a že jste se dozvěděli spoustu nových informací. Já se s vámi prozatím loučím, takže se mějte krásně a zdarec lidi.